Hra skončila, teď patří mě. Na lítost je pozdě. Teď teprve začne ta pravá zábava. Nikdo mi nebude stát v cestě. Už nejsou k ničemu. Kdo chce se mnou hrát? Radši by měl znát pravidla. Klidně zkus štěstí, jestli si myslíš, že na mě máš. <laughs> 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 Půjdeme? Dopřej mi to. Jak lákavé. Nedrž se zpátky. Pověz mi nějaké tajemství. Ty mi nevěříš. Vím, po čem touží. Ha! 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 He. Mám ti rozbušit srdce? Nebo ho zastavit? Ha! Ha!